Čau ty lidi, tohle nemá být let's play nebo tak. A ano, já mám mikrofon, to není to je super. Nevím ještě, jak se s ním dá slyšet, ale podle mě super. Jo, vlastně já tam mám subtitles, titulky, takže si to můžete přečíst. Tohle je takováhle informačka, které teď 3 hry budu natáčet, 2 s banditou a jak tady vidíte, Assassin's Creed Syndicate, což bude naše, nevím kolikáta, příběhová hra. Vím, že tohle je možná... možná, že třeba bude trvat dlouho, nebo co? Mám tam aj takovou, jakože DLCčko, kde je 10 extra misí, takže si to fakt užijem. A doděláme tuhle ukázku, protože nevěděl jsem, že tu bude, já jsem se, že budem v menu a jenom vám to řeknu. A... O! Já se teď dívám na... Já se jen teď dívám na tu jednu věc, nebo jednu hru. A tu mám další DLCčko. A wow. Protože tu jakože teď už mi začíná hra, jo? Tak já vám to zatím ukážu, ale jak i hned budem ve hře. Nebo víte co? Ukážu vám další hru. Vím, že tady ten příběh může to, ale nebojte, já to zase vypnu a to se tam snad ukáže znova. Takže uvidíme se u další hry. Čau! Ježiš, já jsem úplně zapomněl dívat se, tohle mám natáčet. Ano, tohle budu natáčet s banditou. Tahle hra se jmenuje Rocket League a... no, vy asi znáte. Já si tady jenom dávám tutoriál, abych věděl, co se tu má dělat a tak. Oh shit, tak nic no. Tohle už je ten pokročilejší tutoriál, i když... Ne, však jsem to dal. No a uvidím, co to... A uvidíme se u další hry. What the fuck? Našel jsem novej glitch. What the fuck? To se mi nezdá. No, ale uvidíme se u další hry a poslední v téhle informačce. Ano, a jak jste mohli uhodnout, ta pátá je... Ano, je to Mortal Kombat XL a já vůbec si nepamatuju, jak jsem hrál tuhle hru, takže jo. Trojuhelník je ten můj OP útok ze zdola, dobré. Oh shit, počkej, já se musím podívat na nějaké útoky. Počkat. Oh shit, to jak on mě vzal? Jo. Cože? Aha, naopak jsem to dal. Ne? Však tam má být něco se čtvercem, ne? Oh shit, počkat. Aha. Shit. A teď ještě jak se používá X-ray. Jak se blokuje? Ne. Ne. Jak se používal, já nevím jak. Jo takhle, počkat, proč jsem to použil, když mám ještě mít jedno kolo. Já jsem i chtěl. Jo, varování, je to brutální. Jsem asi předem, že? Hej, to je majzlo. Hele, vypadni ode mě. Ne!
To je easy bod, jo, jenom abyste věděli. Bez tak ti, kteří jsou v téhle hře, prosím, říkáte úplně, ježiš. Hele, já si tu používám svoje komba divaci, jo. Oh shit. No. Shit. Oh shit. Finish move list. Finishing moves. Tohle je klasická fatalita. Já vám ji ukážu. Jo, takže uprostřed. Ne, protože to potřebuju s tím blokem. Já to neumím. Dolů, doleva. Doprava. Jo. Dolů, doleva, doprava. Ne! Ah! Já jsem zrovna chtěl ten trojúhelník. Já jsem to asi dělal naopak. Ale... proč jsem si dal tyhle základní? Protože já jsem je měl zamčené, nevím proč. Teď se podíváme. Dáme quit to my menu. Já jsem měl všecko zamčené. Furt to mám zamčené online. Teď to mám všechno zamčené. Furt nic. A máme aspoň odemčené ty. Asi musíme... tak asi dáme... já si tu zatím udělám tutoriál. Nebo já vám řeknu, až ten tutoriál dokončím. Jo, diváci, takže já jsem si prostě restartoval hru a je to tu. Mám tu i story. Podívám se, jestli mám úplně všechny postavy. Jop, konečně. Oni by tu mohli být. Ne, to nechcu. Tak jo, to je jedno, ale wow, to je všechno, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě, hele, a vy máte tenhle skin od Demika, to si můžete odemknout, když nemáte XL v tom, to je jedno. No, ale tak doufám, že jsem vám tohle krátinké, no, ani nemůžu říct video, informačka líbila. Nevím, jestli tak moc budu editovat, jako trošku. Podíváme se ještě, co je krypt, ale možná vím. Jo, asi určitě vím. No, ale to by pro tohle video bylo všechno. Takže... pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr. A to bylo fakt super. A nebo fatalita. A uvidíme se. Wow. To je zadarmo. Tak já už se vymáčknu. A no, už jsem všecko tak říkal. Takže otevřem si ještě ty, co jsou tu zadarmo. Ty už asi nebudou, že? Ne. A tohle? Taky ne. A tu je nějaká cestička. Možná ještě, jestli to bandita stihne, ježiš, to stojí moc peněz, tak ještě natočíme video. Já si natočím trochu singlu, protože já vím, že ten single není tak dlouhý a chci ho dodělat, aby jsme věděli trochu příběh. Takže... ježiš. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, to už jsem několikrát říkal. A uvidíme se u těchto tří her, nevím, kde je natočím, tuhle možná ještě dneska. A
A mě zajímá, co je tohle. Tohle jsou denní mise. To nepřežiju. Tu je 5, to bychom mohli dát. Tak vy... Ne, kašlu na to. Takže čau a uvidíme se u dalšího videa. Čau. How'd you close by the store?